Tak, takže dobré ráno. Dobré ráno, já vás tady vítám u další přednášky. Já se jenom vyzkouším. Pardon, ještě. Ako, tak snad by to mělo být v pořádku. Já zkusím jenom, kdybych hlasitě. No, nevím, tak poslechy. OK, tak já ještě jenom zkontroluji. Tak předpokládejme, že se zvukem je všechno v pořádku. E, nejprve otázky. Jsou nějaké otázky? Ptá se, že umrtnost se mírně zvyšuje, tak e, aspoň toho můžeme využít, když je vás tady méně, že je větší prostor pro otázky a pro případnou diskuzi. Má někdo něco, chce nastartovat, než se ponoříme do relativně nového tématu? Tak, takže jenom připomínám, že klidně se ptejte v průběhu přednášky. Minulý týden se nám to docela vyplatilo. Myslím, že došlo k lepšímu pochopení některých věcí, aspoň doufám, takže klidně mě zastavte i teď, a třeba přijdem taky na něco nového, zajímavého. Takže dneska se budeme, začneme si povídat o něčemu, co se říká reinforcement learning. Česky se asi nejvíce používá posilované učení. Úplně, jako nejsem úplně spokojen s tím českým ekvivalentem toho, z mého pohledu to úplně nevyjadřuje to, co to je, i když teda uh, záleží, jak člověk chápe to slovo posilované. Uh, já bych asi řekl nějakým spíše to učení ze zkušeností, jo? Takže, ale ze zkušeností taky není úplně to nejlepší, uvidíme, Až po, třeba někdo až, pocho, až na konci třeba přednášek, když třeba napadne ho nějaký jiný přívlastek, jiné přídavné jméno v češtině, tak budu rád. A, a Vrací nás to k tomu Uh, jakoby většiná to de definici toho chytrého stroje, inteligentního stroje, uh, který jsme si zadali vlastně na začátku toho našeho předmětu, kdy jsme říkali, že uh, předmět trapadon, chytrý, str chytrý, uh, chytrý stroj by měl mít nějaký cíl, To jako důležitá věc tím vlastně nás to odliš tím to vlastně odlišuje to, chyt odlišuje to chytrého, chytrý stroj od nějakého reaktivního, ukazovali jsme si takovou tu základní myšku, která se tam jenom hýbala, snažila se do něčeho nenarazit, tak i když to nakonec vypadalo inteligentně, tak třeba z mého pohledu to inteligentní stroj není, protože žádný uh, cíl ten stroj neměl. Jenom pokud nepovažujeme, jakoby, ale to už je spíš filozofie, pokud jakoby není cíl pohybovat se a do ničeho nenarazit. Uh, pak, ten chytrý stroj musí být schopen, musí být schopen sledovat to okolí, takže musí mít nějaký senzorický systém, ať už je to kamera, lidar, nebo to je jedno. A musí na základě toho, co se zjistí o tom prostředí, tak se snaží vypočíst, jak daleko je od toho cíle a pochopitelně inteligentní stroj se snaží minimalizovat ten rozdíl, takže vydá nějaký pokyn aktuátorům. A to můžou být buď to p elektromotory, p nějakého pohonu nebo nějaké rameno, které se snaží něco uchopit, e cokoliv. No, takže to je. E a my bychom chtěli, když, jsme si, když, si, když si vzpomínám na tu debatu, e co by takový chytrý stroj měl umět, tak uh, padaly i z taková slova jako, jako paměť, uh, učení. A my bychom, vlastně, my bychom chtěli, aby ten stroj uměl se poučit z toho, že už někdy ten cíl dosáhl, a ten stroj si pamatuje, jakou sekvenci akcí na to použil, uh, jaké stavy pozoroval, a my bychom chtěli, aby se například ten stroj uměl poučit z toho, že mu zrovna tenhle ten případ, tahle ta věc trvala moc dlouho. Takže třeba někdy jindy, když se mu to povedlo rychleji nebo levněji, tak třeba ta sekvence těch, těch akcí byla možná lepší, než ta, co to trvalo dlouho. Ona samozřejmě nastala, jakoby už víme, že existuje něco jako dvojice akce akce stav, takže záleží ještě, jakou akci použijeme, v jakém stavu, ale nicméně tak nějak tušíme, že když ten stroj bude mít příležitost vykonávat tu akci dostatečně krát dlouho, tak opravdu hodně krát dlouho, tak bychom chtěli, aby na konci to dělal docela dobře. Když už jsme tomu teda dali šanci to jako hodně krát zkoušet, tak proč, proč, ne? To je, jako prostě, to je jako rodiče, že jo? Ty taky musí být nadáni nekonečnou trpělivostí a říkej, tak vynes ten, ten, koš se smetím, vynes ten koš se smetím. A takhle to prostě opakujou několik let. Člověk se až diví, že je to pořád baví, ale prostě tak doufají, že nakonec to bude mít nějaký vliv na toho jedince, kterého vychovávají. Formálně, aby se nám s tím dobře pracovalo, tak si to ještě zjednodušíme, tady místo toho, místo toho agent může být třeba robot pro ty, co mají raději ty, ty hmotné věci. A je to tak, že ten robot nebo ten agent vykoná nějaký, dá, dá pokyn tomu stroji, aby udělal nějakou akci. A ta akce změní to okolí a to okolí komunikuje s tím agentem pomocí rewardů, odměny, to znamená buď to je negativní nebo pozitivní, podle toho, jestli jsme udělali něco dobře nebo špatně, čo, to je jako s těma dětma, špatný, prostě je snížíme kapesný, dobrý, jdeme na zmrzlinu, každý má i trochu jiný systém těch rewardů uh, a stav. To znamená, ten, ten agent musí dostat nějakou informaci o tom, že to, co udělal, mělo nějaký následek na změnu toho stavu. No a my bychom chtěli najít algoritmus, který na základě toho ak, na, na základě toho cyklu akce stav, reward, další akce, znovu stav, reward, se naučí fungovat co nejlépe. A o tom je to posilované učení. Já jsem tady používal uh, příklady jakoby, jsem bych to řekl, z, lidské, uh, z lidského prostředí nikoli, nikoli náhodou, protože posilované učení je studováno nejenom kybernetiky a těmi, co chtějí vymyslet chytrý stroj, ale právě i těmi, kteří třeba zkoumají uh, zákonitosti lidského i zvířecího chování. To je to podobně, co podobného, jako když trénujete uh, svého psa aby byl, aby byl schopen reagovat na pokyny. Takže také používáte nějaký systém těch rewardů, to znamená, ten pes pozoruje nějaký, co se děje a rewardy, který dostává ten pes od vás. Pamlsek nebo něco jiného. Tak, jenom tohle ukážu jenom, tam mě nás zajímá spíš ten začátek. Tenhle ten algoritmus dělá mnohem více, ale ta Idea je, nechme robota dělat náhodné akce. A tady, tady jsou náhodné akce, to, co má dělat s těmi naklápěcími pásy. A měřme jeho úspěch. To znamená například zaznamenávejme, jak dlouho mu trvalo přeje tu překážku, penalizujeme ho za to, když například do té překážky narazí, ten robot má v sobě akcelerometr, takže my můžeme měřit to, jestli ten robot narazí do něčeho nebo hrozně rychle z něčeho spadne, tak to jsou typicky věci, které my nechceme, tak za toho penalizujeme. A zase ta, ta naděje je v tom, že když to ten robot bude dělat dostatečně krát dlouho, tak, tak to pak bude dělat dobře. Standardně, kdyby to bylo tak, že kdybychom to s tím reálným robotem ho chtěli nechat dělat dostatečně dlouho, tak on se rozbije. Že? Takže prostě jenom potřebuje nějakou pomoc. A um, to velké úsilí vlastně lidí, kteří pracují v dané oblasti, o tom, jak, uh, tu úlohu, uh, jak tu úlohu doplnit tak, aby tohleto základní schéma, které je hrozně jako lákavé v té své jednoduchosti, nakonec fungovalo a nakonec dokonvergovalo k nějakému použitelnému řešení. Takže například klasický příklad, jak tomu pomoci je použít co nejrealističnější simulátor. Ale ten, ty akce s tím simulátorem přesto musí být uh, prolnuty s nějakými reálnými zkouškami těch robotů, protože i ten nejlepší simulátor zatím není, není dostatečně realistický. Tak, uh, tohle je jenom připomínka jak byly ty, to, co jsme měli v minulých dvou přednáškách, ty markovské rozhodovací procesy, stavy, přechodový model, odměňovací funkce. A teď to, co je teď kon, to, co vlastně v reálu, v reálném světě je, je to, že my typicky ten přechodový model a tu odměňovací funkci neznáme dopředu. Jo? Představte si sebe jako takovéhle dítě, tak vy neznáte ty přechodové stav, přechodové, ten, ten přechodový model a neznáte tu hodnotící funkci, kterou mají vaši rodiče. Jo? A přesto to nějak dopadne, přesto jste tady, tak zjevně bych řekl, že většina rodičů docela uspěla, si myslím. Takže e, musí být nějaký způsob, jak se vyrovnat s tou, e, s tou neznalostí té přechodové funkce a té odměňovací funkce. A to sice tak, že ten agent, robot, zvíře, člověk e, je vystaven nutnosti, že musí nějak konat a učí se z té zkušenosti. Takže asi není dobrá strategie prostě jenom e, zavírat člověka nebo zvíře do nějaký klece a nenechat ho nic dělat, protože v okamžiku, když by ho člověk z té klece vypustil, tak se může dít dost nepredikovatelná věc. Takže je potřeba, aby ten robot to nějakým způsobem zkoušel a aby se z toho poučil. Tak. Takže jedna varianta může být například, e, OK, tak my řeklo se, že neznáme, neznáme, ten model. No tak zkusme to udělat tak, že konejme a zkusme se naučit nejdříve ten model a potom vyřešit klasické MDP, klasický, klasický markovský, markovský problém, roz, sekvenční rozhodování za neurčitosti. Jo, takže jak to, jak to udělat? No tak my vlastně jakoby tím, že konáme, tak e, procházíme ten expecty max tree, procházíme ten expecty max strom a e, akumulujeme ty zkušenosti. Tohle je jenom e, vlastně tak, jak je to v tom simulátoru, jako mechanicky, e, je to opravdu tak, že pro vás ten, to, ten environment, to okolí je nějakým způsobem uzavřený a vy s tím komunikujete jenom pomocí tím, že vydáte nějakou akci. To, to prostředí změní svůj stav a navrátí vám tu informaci, kterou vy potřebujete. To znamená, navrátí vám, kam se jak se to změnilo, to znamená, navrátí vám ten stav s čárkou a navrátí vám tu, to ohodnocení, vlastně ten reward, to, co dostáváte hned. Tak. Takže představme si, nějaký, představme si zjednodušený, uh, zjednodušený svět. Tady je to pro vás jako vizualizováno, abyste se to mohli dobře představit. Ale je potřeba si uvědomit, že ten stroj tohle nezná. Jo, to, že tam je nějaká mapka, to prostě on neví. Jediný, co ten stroj vykonává a zaznamenává, je toto. No, to znamená, my si to tady takhle hezky vizualizujeme, představujeme si tu mapku, jak to jako funguje, ale jediné, co pozorujeme, jsou ta čísla a ta sekvence těch jako stav, akce, stav, to zaznamenáváme. A teď co s tím? No tak říkali jsme, že abychom mohli najít tu optimální strategii, to optimální chování, tak se musíme naučit ten přechodový model. Já možná tady to malinko jako přepíšu, aby to bylo jasnější. My tam máme vlastně v té naší notaci. Máme ten pravděpodobnost toho, že se dostaneme do nějakého stavu za předpokladu, že provedeme akci ve stavu S. Nicméně ta sekvence jde v obráceně. Že jo? My zaznamenáváme ty entice S a. S čárkou, že jsme ve stavu S, provedeme nějakou akci, dostaneme se do stavu s čárkou a dostaneme ten reward. To jsou ty čtveřice, které tamhle jsou vidět. Nebo v tom, jakoby v tom, v tom diskrétním e, případě je to, my jsme ve stavu, my jsme v nějakém čase T, provedeme akci, akci T, dostaneme se do stavu T plus 1 a za to dostaneme nějaký reward. V tom čase T plus 1. Takže v tom jakoby čase to jde takhle v této posoupnosti. Takže tamhle je to v té, napsané v té klasické notaci, ale aby se nám to lépe hledalo, tak pro nás to bude asi lepší napsat uh, v této formě. No a není v tom žádná věda, no tak uh, hledáme dvojice C východ. Jo, to v těch našich čtyřech tren... v těch našich čtyřech trénovacích epizodách uh, tato dvojice nastala dvakrát, a uh, pardon, nastala čtyřikrát uh, a je vidět, že třikrát jsme se dostali do stavu D, tady, tady a tady a jednou jsme se dostali do stavu A, tak na základě těch čtyřech tréninků, jaký je teda náš odhad přechodového, přechodové funkce No, tři čtvrtiny, jo. jsem se už, nechtěl jsem tam dávat ABC, protože jsem nechtěl nějak dehonestovat uh, vaši inteligenci tím, že bych vám dával tak jednoduché případy. Takže v tom opravdu nic není. Já nechávám uh, toho agenta vykonávat ty akce. Zatím nevím, odkaď se ty akce braly. Uh, vlastně ten předpis toho, že má zrovna že má zrovna ve stavu C udělat akci East, to já nevím, kde se to zatím vzalo. Tak zatím předpokládáme že by to mohl dělat náhodně, anebo mu to někdo předepsal. Prostě. A, a takhle já, když budu, a asi je vidět, že když já, jak jsem říkal, když budu mít šanci, budu mít třeba ten simulátor, nebudu muset rozbíjet toho robota nebo toho člověka, tak když to bude dělat dostatečně dlouho, tak nakonec se ten přechodový model naučí. Jo? Kdyby něco v tom bylo, Podobně se pochopitelně je rozumné naučit z toho i tu odměňovací funkci. Tak zase já hledám, teď už hledám ty trojice, které tomu, vy, které uh, tomu vyhovují. Tak já vidím, že jsem je uh, našel tady třikrát a když tak mě kontrolujte, jo, já možná, kdybych náhodou na něco zapomněl, No, tak můj odhad, a vždycky to skončilo minus jedničkou, uh, tak uh, pak asi jediný rozumný odhad, který s tím můžu udělat, je minus jedna. Nespa. Doufám. Takže, a zase je tady naděje, že když tu budu dělat, dlouho, tak se to snad naučím. Tak tady je vidět, že. Uh, jako vypadá to pěkně, ale celkem asi tušíte, že když ten, jakoby ta množina těch stavů a množina těch akcí uh, bude veliká, tak uh, těch trénovacích epizod, abychom se naučili ten správný model, asi nakonec bude hodně. Takže úplně to asi třeba není ta nejlepší varianta, kterou já můžu dělat. Uh, nicméně, Úplně bych to nezavrhoval. Jsou případy, kde se to může hodit. Tak já to jenom připomenu na, na příkladu test jakoby statistiky, aby se si nemysleli, že vlastně ten odhad, že to, co tady děláme, je něco zvláštního, co se jinde nevyskytuje. Tak to, tak to prostě není. Jo, tak. Já, když například jsem před, před úlohou, že e, mám mm, odhadnout střední hodnotu e, stáří nějaké množiny lidí, například studentů na vysoké škole tady u nás na ČVUT, řekněme, no tak a nemám žádnou informaci, ale já vím, že e, ta očekávaná hodnota toho věku, tak na to já vzorec znám, že jo, to já udělám vážený součet, trava, pardon, vážený průměr přes všechny možné, přes všechno možné stáří, řekněme, že to Ačko je v letech, no tak já, když znám tu pravděpodobnost toho, že nastane, nastane, nastane je, že student má nějaký, má nějaký, má, nějaký, věk a vynásobím to tím věkem, tak přes všechny možné stáří já dostanu odhad té střední hodnoty. Jo, tak tady bych si myslel, že A rovný 17, tak tady asi ta pravděpodobnost bude hrozně malinkatá, naopak pro A rovný, já nevím, 21, 22, a tak dále a pravděpodobnost bude docela vysoká, takže ergo střední hodnota. No a teď já jsem ve stavu, že já tuhle ten, ten model neznám, tak jedna varianta je, že já se ho teda naučím, no tak jak se ho učím, já si říkám, se prostě postavím před ten vchod a ptám se, nebo kontroluji občanky, dneska by to samozřejmě nešlo, uh, a zaznamenávám hodnoty, které, které naměřím. Zaznamenávám něco takového, že jo. A tady z těch hodnot já se naučím ten model. Jo, tak jak se to naučím, udělám prostě, udělám odhad. No, že kolikrát kolikrát se ten, ten daný věk uh, vyskytuje v tom pozorování, tady bude n pozorování, tak to bude můj odhad toho modelu. No a jakmile ten model mám, tak mohu spočítat uh, tu, tu střední hodnotu. No a nebo uh, můžu udělat metodu, které budeme říkat, uh, jako bez modelu, model free, kdy já samozřejmě tady je to jako na první pohled uh, asi zřejmé. Tak uh, jaká je alternativa k tady k tomu, uh, uh, tady k tomu vlastně model base přístupu? Když já teda naměřím, uh, naměřím tady těch n hodnot, tak já tady můžu rovnou uh, odhadnout uh, ten můj věk tak, že tady ty hodnoty posčítám. I to budou vlastně ty moje měření. A znormalizuju to tím počtem, uh, počtem těch měření. Jo, tak tady, je to, tady, to, vypadá trošku jako zvláštně, obskurně. Myslím si, že asi většina z nás by zvolila takovou tuhle tu klasičtější metodu, že on nepřemýšlela by nad tím, že já můžu tu střední hodnotu vypočítat tady podle toho vzorce a z těch dat si tady ten model. Rovnou bychom počítali tady ten, tady ten průměr. Nicméně teď je otázka, jestli my pro ten náš problém, pro toho inteligentního stroje, jestli dokážeme taky použít nějakou jako model, nebo najít nějakou model free metodu, jo, bez modelu. Vlastně pro nás u toho inteligentního stroje je to naopak než tady. Tam jsme si ukázali, že pokud ten model známe, tak dokážeme, už umíme ty algoritmy, které najdou tu optimální strategii. Jo, takže pro nás možná tady je zatím přímo třeba řešit ta cesta. Už něco známe, jenom nám chybí ten model a vlastně umíme, umíme se ten model naučit, takže už máme nějakou metodu, jak ten náš problém vyřešit, že, toho inteligentního stroje. No a teď samozřejmě otázka, jestli třeba nějaká ta metoda tady z té oblasti Model Free, jestli nepřináší nějaké výhody. Uvidíme. Jo, a tohle je, tady vlastně ta před, tady ten předpoklad je, že se zvyšujícím se počtem uh, těch vzorků já nakonec se blížím k tomu skutečnému, k té skutečné rozdělení pravděpodobnosti. Uh, a tady já spolehám pochopitelně na to, že ta četnost těch mých vzorků, třeba tady ty tři dvacítky, Vlastně odpovídá, že já dělám to vzorkování správně, takže odpovídá tomu skutečnému modelu. Jo, asi tušíme, že když chceme, když chceme spočítat střední hodnotu věku studentů na univerzitě, tak nemá cenu se posadit před mateřskou školku a dělat průzkum tam, že? protože tam bych vzorkoval z nějakého jiného rozdělení pravděpodobnosti toho věku. Jo, když říkám rozdělení pravděpodobnosti, tak já to jenom, já se omlouvám těm, co už jsou ve čtvrtém semestru, tak rozdělení pravděpodobnosti jenom připomínám. Tady mám ten věk, mám diskrétní hodnoty. Takže tady v mém diskrétním případě to budou nějaké takovéhle takové sloupečky. Tady, na, tady, na, tady, na, tady u nás by to mezi studenty bylo něco. Tady by byla nějaká střední hodnota 21, kdo ví. Tak zkusme teda najít nějakou alternativu i pro nás, abychom, se nemu, abychom, jako nemuseli otrocky nejdřív vypočítávat ten model a pak teda na to nasadit value iteration nebo policy iteration, který už známe. Tak já to nechám, abyste chvilku mohli nad tím přemýšlet, než se nad tím... Učíme si tabuly. Takže teď místo, abychom se učili explicitně ten model, Jo, předtím jsme říkali, ten model, co potřebujeme, neznáme, tak se to naučíme. A teď říkáme, my vlastně nepotřebujeme znát ten model. Stačí, když budeme znát ty, jako ty hodnoty, ty values, kterými potřebujeme pro nalezení ty optimální strategie. Jo, tak tady jsou jako i hodnoty těch stavů pro tu danou strategii a stejně tak si za chvilku ukážeme, že pochopitelně stejně tak se dokážeme učit tu kvé funkci, která... Jo, tak tady je prostě ta policy. Která předepisuje tu akci. Pak, už tu, pak, tu strategii máme. Jo, takže my vlastně víme, že v okamžiku, když už máme ty, ty V a Q, tak z toho vyextrahujeme tu správnou strategii. Ani vlastně nemusíme znát, je to takhle, a, tak úplně tak, tak ukáž... Když máme tuhle Q funkci, tak už vše všechno, co potřebujeme. S tím, s tím V to tak ještě není úplně jednoduchý, jak za chvilku uvidíme. Takže tak je, jak to funguje? Takže my provádíme tady v tomhle našem zjednodušeném uh, grid světě ty naše epizody. Jo, tady prostě jsme na start, to, že tady startujeme v, v ve stavu 1.1, je jenom prostě náš výběr, mohli bychom uh, startovat i v nějakém jiném a v případě, když si to můžu dovolit, se to taky dost často tak dělá, dělá se randomizovaný start, má to své, má to své výhody, ale tady, aby se nám to nepletlo, tak nechť startujeme po jinak. Zase Mám nějakou strategii, ta může být náhodná, která mi předepisuje, co mám dělat, takže já procházím, tohle vlastně pozoruju, dojdu do toho terminálního stavu, ten systém prostě mi řekne, že tady dál už nemůžu, tak prostě provede, že si může představit jako exit, nebo tady už mám jako nan, v pokamžiku, když já už nevím, jak pokračovat, tak musím skončit, takže skončil jsem v tom terminálním stavu. Můžu udělat něco, čem tady budu říkat reset, já prostě se zresetuju, dostanu se zase do nějakého jiného startovního stavu, tady je to ten stejný, a znovu nechám toho robota provádět tu, uh, uh, provádět tu strategii. Tady je vidět, že uh, tady už se to liší, že jo, tady ten postup byl stejný, tady už je to něco jiného, tak, ale říkám, já nevím, přechodovou funkci tady neznám, jo, tak prostě tohle je jediné, co já pozoruju. A stejně tak jako třetí, v té třetí tréninkové epizodě zase jsem se dostal do nějakého uh, koncového stavu. A teď ta otázka je, jaká je hodnota, vlastně provedl jsem tři epizody, řekněme, že víc k dispozici nemám, tak uh, jaká je ta hodnota tohodle stavu po těch třech epizodách? Jo, ještě vlastně jenom připomenu, když jsme tady minule narazili na tu nekonečnou, e, nekonečnou strategii, tak e, v praxi, já když provádím tyhle ty, tyhle ty vlastně to trénování, tak e, buď mám tu podmínku, že typicky si hlídám, abych tam. Já říkám, já o tom nic nevím, jo, tak abych tam nebloumal do nekonečna, tak já si to samozřejmě v praxi nějak rozumě omezím, takže já to bloumání ukončím, buď. Když dorazím do toho terminálního stavu, anebo když překročím nějaký svůj limit. Jo? Ale to mi tady prostě jako nevadí, no tak já nedojdu do toho, do toho terminálního stavu. Jo? Já bych tady mohl mít nějaký přísný limit, třeba, já nevím, 10, a najednou bych tu strategii mohl ukončit někde tady, no tak prostě tady by na konci ta odměna plus jedničková nebo minus jedničková nebyla, ale soubit, tak by to prostě bylo. Nedokázal jsem to dojet až do konce. Můj, moje zkušenost je, že jsem prostě jenom bloumal a akumuloval jsem ty záporné rewardy. Tak. No tak, jak to provedu? No tak můžu to provízt vlastně stejným jako naivním způsobem, jako jsem to dělal tady, předtím, před když jsem se učil ten model. No tak já si najdu, kdy jsem, v tom, uh, kdy jsem v tom stavu byl. Tady, tady ne. Tady ano. Tady ano. Tak. A my víme, že ta hodnota toho stavu je pro tu danou polisy je daná tomu očekávanému zisku. Že tohle je ten return toho, co já naschromáždím, naschromáždím, z toho straného stavu, až když dojedu do konce. Takže já startuju z toho, tohle je jenom Začínám vlastně v tomhle jako téčku, tak posouvám se po, po jednici a tady mám buď to nekonečno, nebo až ten T max. Jo, tohle vypadá složitě, ale je to vlastně jenom akumulace těch uh, uh, rewardů, které já dostávám z toho daného, z té dané pozice. Že jo? když, tady, když tady mám dosadím nulu, tak začínám v té T, takže začínám RT plus 1, RT plus 2 a tak dále. A tady to násobím jedničkou, tady mám prostě gamma, tady už pek gamma na druhou a tak dále. Uh, jo? N nic v tom není. Takže Tady, pardon. Takže v první epizodě jsme nenavštívili ten stav, takže jsme se nemohli z toho poučit. Takže tady prostě nic, zapisuju si prázdný, prázdný políčko. Jak je, jaký je teda return, ten zisk v, tom, v, té, v, té, v té další? epizodě, jak tady to mám snadný, mám gamma jedničku, trošku jsem to zase zjednodušil, takže pozor na to, za chvilku si ukážeme příklad posléze s gamou, kde jednička nebude a taky na cvičení. No a tady je to jednoduché, tady já vidím, že z tohohle stavu jsem získal minus čtyři setiny, minus čtyři setiny a na konci jedničku. No tak A ve třetí, v té trénovací epizodě, podobným způsobem, já vidím, že to je minus 0,04, minus 1, minus 1,04. No a vzhledem k tomu, je to chudé, ale tak hold prostě mám, co mám, nemůžu s, jako si vymýšlet nic víc, no tak když nevím, co dál, tak co bych si měl... a chci získat očekávanou hodnotu, no tak já z toho spočítám průměr, což v tomhle případě, pokud jsem počítal dobře, je minus 600. Takže po třech trénovacích epizodách já mám nějaký odhad hodnoty toho stavu. No, to prostě říká nějakým způsobem, hodnotí ten stav, jak jsem vlastně říká, když už jsem se do toho stavu dostal, tak pro tu danou strategii, je, jak moc je ten stav dobrý nebo špatný. Tak tady zrovna se zdá, že moc dobrý není, hold, protože jednou jsem se dostal do, nějakého, do nějaké nepříjemnosti. No, to je podobné, jako když byste hráli fotbal jenom třikrát, nebo každý si doplní svůj oblíbený sport, Jednou, jednou jsem vlastně seděl na lavičce, nebo vlastně dokonce takhle. Byly tři zápasy, jednou jsem se vůbec nejako nezúčastnil, jednou jsem hrál a dal jsem gol, takže získal jsem poměrně dobrý o tom o té strategii, že strategie chodí do fotbalového klubu je docela dobrý nápad. Při třetím zápasem mě sfaulovali, rozbil jsem si koleno, hlavu a ještě mě, ještě mě prošlápli kopačkou obličej takže jsem naskromážil negativní reward. Takže možná po těchto těch dvou zkušenostech to zase není takový dobrý nápad. Jo? jo? A já vlastně tím se jako postupně učím a hledám vlastně Dejme tomu, že já hledám strategii, to mé rozhodnutí je, nakonec by mělo být, jestli teda má cenu, abych se stal profesionálním fotbalistou nebo ne. Vlastně získávám, akumuluju nějakou zkušenost, někdy je pozitivní, někdy negativní a chtěl bych se z toho nějak poučit. Tak. Tak tady zase. Je to ten, ten zjednodušený příklad, mám to pozorování. Tak a tady si myslím, že už bychom to mohli spočítat. Já jsem si to tady zatím teda udělal jenom ne na papíře, ale tuškou. Doufám, že jsem to udělal správně, protože jsem to spočítal před přednáškou, tak tam možná bude chyba, takže dávejte pozor, když tak mě kontrolujte. Tak já říkám, že ta hodnota, toho stavu C buď bude minus 1, nebo 5, nebo 10, a nebo 4. Takže kdo si myslí, že už ví, tak třeba tak jako postupně, jenom takhle stačí ukázat, nemusíte nahoru, aby vás nebolela ruka, tak. Já staví, tady mám docela taky dobrou perspektivu, takže vidím. Tak, já takhle zatím budu akumulovat pozorování, z já budu odhadovat model rozdělení hustoty pravděpodobnosti jednotlivých odpovědí. Tak tady je asi zatím pár kousků, B snad nevidím. A nejvíc vyhrává, nejvíc vyhrává D. Takže já děkuji. Uh, a já si tak mi to vyšlo taky. Takže, takže tady že jo, zase v těch epizodách najdeme teda kolikrát jsme prošli, nebo kolikrát procházíme k tím stavem E C. A protože nás zajímá to, co se stane z toho stavu C do konce. Tak že jo, tady je to vlastně, teď jsem ve stavu C a tady z toho C zase pokračuju dál. Takže nás zajímá jenom, vlastně startujeme na těch řádkách, kde to C je úplně vlevo, protože tam provádíme nějakou akci. Jo? A tady díky tomu, že zase máme gamma zjednodušeno, tak tady vidíme, co jsme nakonec získali. Tak tady devítku, devítku, devítku a minus jedenáctku že máme 3x9 minus 11, což je 16. Máme 4 tréninkové epizody, tak skutečně asi 4. Takže po čtyřech trénovacích epizodách máme, máme odhad, že hodnota stavu C je 4. Uh, ještě možná, když už mluvím tady o těch epizodách a ukazoval jsem toho robota, tak uh, v angličtině se používá epizod jako training epizod, a aby se třeba jako rozlišil, když člověk má jako reálného robota nebo něco reálného, tak se používá někdy výraz rollout. Jakože vysloveně vezmete toho robota a teda z ním vyjedete, česky by se asi řeklo jako zkušební výjezd, nebo něco ne takového. Jenom když na to někdy narazíte e, v literatuře. Tak je tady k tomu, těch, co hlasovali jinak, třeba mají nějaké třeba pochybnosti, že ta čtyřka je správná, nebo jo, klidně to jako řekněte teď. Tady je e, pseudoko toho algoritmu. To, co tady možná je zajímavé, ale to je zase jenom kvůli praktickému výpočtu, že já tady jedu opačným směrem, takže vlastně od konce. Jo, Ale je to jenom vlastně proto, že takhle se mi lépe pracuje. E, s tím, s, tou, s tím slevněním. Jo? Tady je vlastně vidět, že já začnu na začátku, mám ten return, ten zisk nulový, jedu od konce, započítám ten RT plus 1, to je tady za ten exit, vlastně za ten terminal stav, tak já si tam představím, že tam má jako akci exit a za to dostanu, nebo skončí a za to dostanu ten, ten plus, tak to se mi objevuje tady. Tady je nula, takže prvním cyklu je hodnota toho, hodnota toho returnu, toho zisku té epizody rovná tomu koncovému, pak se posunu o jeden čas zpětně a tady už je vidět, že ten zisk, co byl na konci, tak já slevňuji tady rekurzivně tou gamou a přičítám k tomu tady tu hodnotu toho rewardu, který je tady. Jo? Takže to je jenom prakticky, že vlastně jako Rekurzivně se mi zvyšuje ta mocnina uh, toho slevunícího se faktoru. Jo? Takže to je jenom proto, kdyby vás třeba zarazilo, proč se tady nejede od toho okamžiku 0 až do konce. Taky by to šlo samozřejmě, jenom by pak tady tenhle ten vzorec uh, musel být jiný. Jo? Tady je vidět, že uh, jedu, do, jedu do té doby, dokud se ten stav uh, neobjeví. Tady je teda ještě. Uh, Tohle je varianta, kdy já to teda zastavuji. Aha, ne, správně, je to správně. Tak já se dostanu až na začátek toho té trénovací epizody a je vidět, že v okamžiku, kdy ten jakoby stav, který mě zajímá, kdykoliv se objeví v té sekvenci, tak já provedu Uh, tak já provedu ten update. To znamená, mě se může stát, že já ten stav samozřejmě navštívím během té trénovací epizody víckrát. Uh, a, ale to mi jako nevadí, obojí se prostě počítá, nastavím ho víckrát, uh, spočítám z toho vždycky ten průměr. Tak. A teď, co je na tom dobrého a co je na tom špatného? No tak... Uh, asi nic jednoduššího bychom už nedokázali vymyslet, že jo, tam vlastně žádná chytristika v tom není. Já to prostě zkouším, naskromáždím za n trénovacích epizod e, nějaké hodnoty a pak z toho udělám průměr. Tak, a teď je otázka, co je na tom vlastně špatně. Tak tak jednak já vždycky musím, vždycky musím, čekat, až teda dojedu na konec té epizody, což tady mi zrovna nevadí, ale kdybych měl, představme si příklad, že ty epizody by byly hodně dlouhé a já bych ten stav naštěvoval vícekrát, mohl naštít vícekrát a já, když ho naštívím znovu, tak jako furt nic nevím, Dokud nedojdu tu tréninkovou epizodu až úplně na konec. No a pak. A tak s tím bych se ještě nějak jako duševně vyrovnal. Uh, ale já tady asi vlastně sem počítám jako prostý průměr, prostě jenom vždycky zpočtu tu spočet, vlastně beru v úvahu jenom to co, to, co jsem teda nakonec získal v té epizodě, když jsem dojel až nakonec. A tohle dělám pro každý, pro každý ten, tohle já můžu udělat nejenom pro ten samozřejmě 3-2, ale pro 3-3, protože já jsem, chci se učit jako pro všechny ty stavy. Jo? Tak já vlastně zopakuju tenhle ten výpočet toho průměru pro všechny ty stavy, které jsem zatím navštívil, aby to dávalo smysl. Uh, No a? Takže já to pro každý stav dělám nezávisle, jo? Tak jak to jak dělám. A jsou ty, jsou ty hodnoty těch stavů nezávislé, nebo nejsou? Nejsou, jo? Protože já dokonce mám vztah, který, který mi to říká. Jo, já vím, že ta hodnota toho stavu, to už jsme tady ten vzorec měli, no tak je prostě v rovná tomu váženému průměru uh, toho, co získám z těch následujících stavů. Že jo? Tak tady já mám ten a teda nevím tohle, ale já vím, že to platí. Já ne, samozřejmě nevím, jaký je tenhle ten model, jo? ale vím, že tohle určitě platí. Tady mám ten reward. Já si to tak aká to napíšu celý, abych nezanášel zmatek. Jo. Takže Určitě tahle hodnota není, není jako nezávislá tady na tom. Já dokonce mám napsáno, jakým vztahu jsou. A to já vůbec zatím v té dosavadní metodě neberu, neberu v úvahu. Tohle jsem naprosto ignoroval, že nějaký takovýhle vztah. Uh, Mezi těmi hodnotami stavu existuje, prostě jsem to bral jenom jak mi to přišlo naprosto nezávisle. Takže možná to jako jednoduché, ale asi to není ten nejlepší nápad, který tady mohou dělat. Tak já najdu nějaký pěkný slide, na kterém se zastavím, abych si mohl smazat tabuly. Tak, tady víme, že máme teda ten problém, že neznáme ten model. To už jsme si řekli. Tak, když já teda neznám ten model a potřebuju tady vypočíst ten vážený průměr, tohle, že jo, potřebuju tohle jako vypočíst. A Tohle neznám, a tohle taky neznám. No tak, co kdybych to teda zkoušel? Tak já se v tom stavu zastavím, provedu akci a dostanu se do nějakého, do nějakého stavu. A to je ten jeden můj pokus, a ta hodnota toho pokusu je teda daná tím, co za to dostanu, a hodnotou toho následujícího stavu. Řekněme, že. Tu hodnotu tohohle stavu já už vím, ale tak zase, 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 zase jakoby můžu ten model rekurzivně dokončit až jako do konce, takže víme, že bychom to takhle udělat mohli. Zopakuju, dostanu díky tomu, že já, tady je nějaká náhodnost, tak já se dostanu do nějakého jiného stavu. Jo? A mám teda výsledek druhého pokusu. A takhle to můžu opakovat nkrát, až bych, si teda, až bych získal nějakou statistiku a mohl bych teda říct, že. Hodnota toho stavu je rovná průměru toho, co jsem teď zkoušel. A samozřejmě, jak jsme si ukazovali ten odhad toho věku těch lidí, tak když já tohle budu dělat hodněkrát, tak ten průměr bude správný. Já se tím vlastně implicitně naučím ten pravděpodobnostní model, který říká, jak často skončím v tom či onom stavu. Že? Já se jakoby naučím to, co je pod tím, pod tím uzlem náhody. Abr, takhle to udělat nemůžu. Máme pech, takhle to nepůjde. Nápad dobrý, ale v reálu to takhle nejde. Proč to takhle nemůžu udělat? Ano, přesně tak. Základní námitka je, že já bych se vlastně po každém, tom, po každém tom, pokusu, já bych vlastně musel udělat ten lokální reset. To znamená, dejme tomu, že bych měl jakoby, uh, že bych se pokoušel vyjet na ten schod. Nebo jinak, lépe sjet schod. To pak vyjet schod, to by ještě možná šlo. Ale sjet nějakou překážku. Učil bych se, Jaká je nejlepší akce u toho robota, že bych měl si tuthle překážku? No, já bych to teda udělal jednou, dostal bych se dolů, no, ale teď bych vlastně měl provést jako reverzní akci a dostat se na zpátek. To jednak ne vždycky bude možné. A druhá, už by prostě ten stav stejně nebyl ten samý. Že? Prostě ten robot by buď mohl být třeba nějaký poškozený, nebo by mohl mít spotřebovanou nějaké energii. určitě uh, si vymyslíme spoustu jiných důvodů, uh, proč by to takto nešlo. Čili ten nápad, že já bych se v nějakém pro každém tom stavu vždycky jako na chvilku zastavil a zkoušel si ty akce a uh, tak to nejde. jo. Podobně jako když by prostě uh, máte nějakou jakoby... Uh, u těch lidí je to taky tak. Že? Vy prostě, když něco řeknete, provedete nějakou akci, třeba se s někým bavíte, nebo bavíte se s rodiči a uh, řeknete nějakou akci, například to oh, dobře, tak já teda na tu oslavu na tu rodinnou oslavu pojedu a dostanete nějaký reward. A, a nebo řeknete, tak jak, co bych měl teda jako říct? No tak já nejdřív zkusím, že nepojedu, dostanu nějaký jako reward a pak řeknu, no, tak já teda pojedu. Jo? Ale už to není to samý jako když řeknete pojedu poprvé. Jo? Nehledě na nějaké jako kritičtější věci, týkající se rozhodnutí, jestli s přítelkyní nebo s přítelem půjdete do divadla nebo ne, že ho? máte, nevím, jestli to do divadla nebo na fotbal nebo tak a vyberete si jednu z těch možností a zkoušíte, co, co ten partner nebo partnerka udělá. věci, u některých věcí je prostě andů těžký, jo? ne-li nemožný, takže takhle to opravdu nejde. Ano, No ani v té simulaci to typicky nejde. Jo, stejně jsme ve stejném problému jako tady. V té simulaci se mi dělá dobře jako reset celé té epizody. Jo. to, jak jsme měli vlastně ukázáno, že máme ty tři epizody průchodu tím, tím bludištěm, tak já prostě v tom, v tom simulátoru to můžu jako hezky jako celé resetovat. I s tím, jak jo, prostě řeknu, epizoda skončila, vynuluj všechno, vrať to na začátek a vyzkoušej znovu. Jo, I v tom simulátoru já vlastně mám pořád stejný problém, když je to fyzikální simulátor, mám stejný problém, že já nedokážu třeba na, ten, na tu překážku nedokážu vjet jako znovu na zpátek. No, jo, asi bych mohl ten simulátor takhle ohnout. No, to bych asi... Přemýšlím, Ano, máte pravdu, že bych vlastně v tom simulátoru, kde já mám vše, všechno pod kontrolou, tak bych to jako v extrémním případě udělat mohl. No, mohl bych udělat vždycky jako lokální reset a zkoušet to. Je otázka, jestli je to dobrý nápad, protože já vždycky vím, že to v tom reálu udělat nemůžu. Jo? Zatímco, jakoby. Reset té epizody v reálu typicky udělat můžu. Jo? Můžu toho robota prostě znovu nabít, můžu ho opravit, přilepit tejpou to, co upadlo při tom pokusu. Jo? Takže já v reálu ten reset po té epizodě udělat můžu. Jo? Takže ten simulátor má vlastně pro mě význam tím, že já se snažím v tom uh, věrně napodobit ty podmínky, které odpovídají tomu reálnému světu bez nebezpečí, že musím platit opravy toho reálního robota. Ano. Ano, to já můžu, to já můžu a dost často, když já prostě ten problém je hodně složitý, tak já si ho takhle jako rozkouskuju. A říkám teda, že potom ta optimální strategie je vlastně sekvence těch dílčích strategií. Jo? Jakoby, dobře, tak já když jakoby rozkouskuju ty akce na najíždění, na překážku, sjíždění a pak vlastně opravdu, ale pak, pak teda hledám optimální strategii e, pro problém. Jsem v klidu a mám si je překážku. Jo? Což Například není vždycky tak, že jo, protože e, já můžu mít nějaké překážky, kde mi i záleží na tom, jak ten robot je třeba v pohybu vpředtím, jo, Prostě když takzvaný já můžu některé překážky přejet šunkem dynamicky tím, že se prostě rozjedu a pomůžu si tou hybností. E, takže zase ano, mohl bych třeba mít jako tady restart to, že bych zkoušel ten rozjezd z různý rychlosti a tak, jo. ale vlastně se mi nabalují nějaké komplikátory, které mě nakonec vždycky, ať budu chtít, tak mě vždycky budou komplikovat ten život. Jo? Takže já opravdu bych chtěl, já samozřejmě musím tu epizodu nějak rozumně ukončit. Vždycky mám problém vlastně, jak velká ta epizoda nebo ten problém, který se chci učit najednou, má být. Jo? Jestli asi třeba například u autonomního auta, například asi tušíme, že jako ten end-to-end -end by nem, neměl být takový, že od výjezdu z továrny až po sešrotování. Jo? Mezi, protože tak nějak tušíme, že... Jo, je to něco jako důležitý, opět například doba, než musí být to auto sešrotováno, jak dlouho vydrží, je například ovlivněna tím, co s tím autem dělám během, během toho života. Ale chápu, chápeme, že ten problém je tak veliký, že bychom se stejně asi nic rozumího nenaučili, takže proto, když chci to autonomní auto trénovat, takže to rozdělím na nějaké úseky, typu jízda 10 km ve městě. Jo? Nějakou rozumnou jednotku, která mi dostatečně dobře reprezentuje ten výsek té skutečnosti. Naopak jako výsek výjezd z garáže je nějakým... No tak tohle zrovna je výjezd z garáže, to je docela důležitý problém, nebo spíš vjezd do garáže, tak to se vyplatí třeba trénovat pro autonomní auto zvlášť. Ale například jízda z jednoho konce ulice na druhý, asi není ta jednotka, která nás zajímá, že? Když, tam ne, když tam mezi tím není žádná křižovatka. Takže, aby to mělo význam trénovat, tak je potřeba, aby to auto mezi tím nějak jako zatočilo a mělo nějakou křižovatku a tak. Jo? Takže si nějak kouskuju ty e, úseky. A tady opravdu teda, když to může být tak, že já už jsem se naučil všechno a jenom pořád mám problém s tím sížení překážek, no tak si prostě ten problém opravdu omezím. Uh, a pak dělám třeba randomizování, že zkouším různé typy překážek, různou vejšku a tak dále. Jo. To dělám. Jo, ale v obecném případě to nikdy není tak, že já bych mohl jako snadno udělat uh, ten jako andů pro libovolný stav. Já si můžu tu trénovací epizodu zvětšovat nebo zmenšovat podle toho, jak chci. Uh, a v extrémním případě ta trénovací epizoda bude vlastně jenom ten one ply, že jo? to jak jsme měli v tom šachu, tak jako kdybych já řekl, já se teda budu učit jenom, jenom, ten přechod z tohohle stavu do druhého, jaký by byl nejlepší tah, jo? tak to by bylo to extrémní omezení. Tak, a teď teďkon, teďkon si dovolím eh, pobídnout, tady spozorněte, Teď si ukážeme metodu, která řeší tady ten problém toho, že předtím jsme odhadovali tu hodnotu toho stavu nezávisle na ostatních. Teď předvedeme jednu z metod, která to bere do úvahy a snaží se maximalizovat. Ten, ten zisk z té trénovací epizody. Uh, říká se jí Temporal Difference. Typicky v literatuře ji najdete pod zkratkou TD. Uh, já nevím, jaký je ten přesný český ekvalent. Je to. Uh, vlastně učíme se z každého rozdílu, uh, který najdeme, ale teď konečně nevíme rozdíl mezi čím. Jo? tak řekněme, že vyberme si nějaké stavy z té první epizody. Jo, tak já je tady zkusím najít, tak tady dva, tři, jedna, tři, vidím tady a tady. Jo, tak v té první epizodě ještě to, nemám žádnou, nic si zatím nepamatuju, no tak musím teda dojet až do konce, abych se o těch stavech něco naučil. A tady tím, tady mám nějak, tady to mám nějak špatně, to nevadí. Tak vypočtu, že hodnota toho stavu 2,3 je 0,92, 1,3, 0,84. Tady jediný, vlastně tahle hodnota 0,84 je průměr té hodnoty pro tady ten stav a pro tady ten stav. Jo? Takže zase jako já nasčítám ty minus 0,4 až do konce, tam jsem odměněn tou jedničkou a spočtu, spočtu ten průměr. Ale tady v té druhé epizodě já už bych chtěl, abych zužitkoval to, co jsem se naučil z té první. Tak já vidím. Já začnu tady, du, du, vidím, že už jsem se dostal. Teď jsem se dostal do stavu 1.3, a to já s pozorním o tom stavu 1.3 už něco vím. A. Dostal jsem se do stavu 2-3. A teď já mám situaci, že já mám předepsáno, já vím, že ten stav 1.3 by měl, nebo ne by měl, závisí na tom stavu 2.3. A teď, jakým způsobem závisí, je dáno tou, tou přechodovou funkcí, tím pravděpodobnostním modelem a tím rewardem, které já zatím ne, neznám. Ani jedno, ani jedno z toho neznám. Uh, no tak já, když neznám ty pravděpodobnosti, tak co já můžu? Já prostě říkám, OK, tak nech, nech, ten problém je deterministický, nech ten problém je jako deterministický robot. No tak čemu se rovná ta hodnota toho 1, 3? No prostě vezmu ten reward, který spotřebu za ten přechod, jo, to je tady ten, plus ta hodnota. Jo, takhle, takhle je to v tom deterministickém robotu. Nemám tam žádný vážený uh, nic, takže ta hodnota v tom stavu 1,3 zcela závisí na, tom hodnot, na, té, na té hodnotě 2,3. A vypočtu, že podle tohohle vzorce by ta hodnota toho stavu měla být 0,88. Ta hodnota toho 1,3. Ne 1,3, 1,3. To je ta pozice v tom bludišti. A já si pamatuju z té první epizody, že jsem vypočítal, že ta hodnota je 0,84, takže já mám tady rozdíl čtyři setiny. A my už tušíme, že takhle prostě, teď, když se naučím nějaký způsob, jak tenhle ten rozdíl v tom pozorování zakomponovat, no tak já, když budu postupně jako zkoušet další a další epizodu, tak já budu získávat lepší a lepší odhady. Doufejme. Takže já jsem... Tady to je ta hodnota toho trialu, vlastně, to, je, ten, to, to je hodnota toho pokusu. Jo. Já jsem vlastně... Říkali jsme si, že já bych chtěl tyhle ty pokusy dělat opakovaně z toho stavu ST. Řekli jsme si, že až na nějaký hodně extrémní případy to nejde. Tak já se chci poučit teda aspoň z té jedné, z té jedné zkoušky co nejlíp. No a teď zatím to berme tak, že jsme si vymysleli způsob, že já ten rozdíl s nějakou váhou alfa přičtu k té hodnotě, která do teďka byla o tom stavu známá. Jo? Ta e, proměna alfa, tomu se něco říká jako rychlost učení a zase se vyplatí asi e, nad tím rozmýšlet v tom extrémním případě, tak v jakém rozsahu alfa bude? Tak jak, jaká vás napadá minimální smysluplná hodnota? Minimální smysluplná hodnota pro alfu. Nula. Jasně. V okamžiku, když Alfa je nula, tak já se vlastně nechci nic nového učit. To, co už, to, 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 co už o, tom, o tom stavu vím, to já prostě jako držím napořád. Na prostě. Keeping forever. A druhý extrém je teda jedna. Naopak, když mám jedničku, tak já zcela hladově zapomínám o tom, co jsem se naučil do teďka a e, beru za bernou minci e, to, co se stalo teď. No, tak podobně jako, jako s tím fotbalem, když, když, by mě prostě sfaulovali a rozbili mi hlavu a zuby a, a nevím, co všechno by mi ještě rozbili a ještě bych dostal pokutu za špatný parkování a ještě bych dostal doma žádost o rozvod, že jsem šel na fotbal, jo, tak prostě všechno. A to bych vlastně použil jako, jako nový pozorování a zcela bych zapomněl, že předtím to bylo super. A zahrál jsem si a byla to paráda. Uh, takže to je samozřejmě druhý extrém. Takže zase to není nic složitého, ale teď já vlastně zužitkuju maxim, tu informaci v maximální možné míře. Já v každém okamžiku, když projdu nějakou t, vlastně čtveřicí S, A, S čárkou R, tak já se z toho dokážu poučit. Já samozřejmě na začátku o, m, o mnohých, mnohých stavech neznám nic, no tak tam samozřejmě musím použít nějakou inicializaci, ale když to bude dostatečně dlouho, tak se nakonec to naučím. Ano. Ano, a to můžu udělat opravdu extrémně tak, že bych ani nezačal tím průměrem, ale použil bych tenhle postup vlastně hned od začátku. To znamená, já bych na počátku o žádným z těch stavů nic nevěděl. No tak co bych plnil, že jo? Tak záleží, se, záleží samozřejmě na té alfě, ale já bych plnil tak mám nulu, dostal jsem se do nějakého stavu, ten má taky nulu a jediný, co o tom vím, je, ta, je ten reward minus 0,04. A já bych jako teda to použil tu hodnotu. Až bych dojel do toho konce a tam bych poprvé získal nějakou užitečnou informaci a ta by se mi odpropagovala do toho V33, jo. No a takhle postupně bych pokračoval dál, takže jediný, co by rozdíl oproti tomu, to by byl jako slow start. Jo, souhlasíte s tím? Takže to, já jsem si to tady jako usnadnil tím, že jsem získal na začátku hned nějaký jako lepší, smysluplnější hodnoty, ale tady by ten rozdíl pak byl vždycky velký, že jo? Já když o tom stavu nevím nic, tak tady je tam ta nula, tak by nic nešlo. Ale máte naprostou pravdu, za chvilku si to ukážem, Tohle já samozřejmě, já, když tohle upravím, že jo, tak já vím, že tohle je ta hodnota toho nového vzorku, to je ten sample. Tak já si to tady můžu převíst. jako 1 minus alfa krát ten, ten dosavadní hodnota krát ta alfa hodnota toho nového vzorku. Jo, a zase samozřejmě platí alfa rovná se 1,0 a tak dále. Tak já možná. Podívejme, jak jsme na tom. Uh, tohle doporučuju zkusit si doma. Uh, možná tady jenom, uh, jo, tohle je jenom přepsaný uh, ten vzorec, který máme tady. Původní hodnota a nový vzorek. Tak řekněme, že my počítáme průměr hodnot. Ty prostě xn, je n pozorování. To je, když například počítáme ten věk, tak já prostě už jsem si něco napočítal. Já znám nějakou hodnotu, která reprezentuje tu historii, to je ten průměr, změřím věk v tom n -tím kroku a chtěl bych udělat update, update tady té hodnoty jo, na základě toho nového pozorování. A, a, takže zkuste si prostě udělat, v čemu se rovná xn minus 1. Tak já to tady jenom naznačím. A tak a, já vidím, že to je 1 minus alfa krát xn minus 2 a, plus alfa xn minus 1. Ten odhad, ten odhad toho průměru. V toho předchozího kroku, tak uh, tohle, když já, to, to, tohle, dosaďte, tohle dosaďte sem a takhle postupně pokračujte. Jo? A pak ještě si dovolím uh, připomenout součet geometrické řady. Tak my víme, že pro r menší než 1. platí toto, to se vám taky bude hodit. Takže to zkuste, zkuste, vypočíst, jaký to má třeba vztah s průměrem nebo váženým průměrem a tak. Ano. Musím ještě jednou. Ve který epizodě teď kon? Ano? No, tak bych ano, tak by prostě hodnota toho stavu, o kterém nic nevíme, tak ta hodnota z toho stavu je nula. To znamená, tady by mi. No ne, tady nastal ten přechod, že jo? Tady nastala ta entice S, provedl jsem akci, dostal jsem se do nějakého jiného stavu a dostal jsem za to ten reward. Nebo chcete, kdybo v tom diskrétním vyjádření byl jsem ve stavu ST, proved jsem tam akci AT, dostal jsem se do stavu ST plus 1 a získal jsem reward RT plus 1. No ano, protože já jsem provedl jenom jednu akci. Jako tady, já vlastně jsem začal tady uh, a tady nastala nějaká akce, kterou já bych mohl zužitkovat, protože už mám nějaký odhad, nebo teda zužitkovat. Já vím, že ST prostě musí zá, závisí na hodnotě tady toho stavu. Jo? To je tady. A já samozřejmě nevím zatím, co se děje dál. E, jakoby, co se děje tady zatím dál. Ale tenhle můj stav vlastně říká, že to, co se děje zatím ST plus jedna dál, tak je zakódováno v té jeho, v té jeho hodnotě. Ano. Ano. Ano, ano. No nestratí. To, jak moc se to ztratí, závisí tady na tom alfa. Ztratí se to v tom okamžiku, když alfa je jedna. Když mám tak extrémní learning rate, kdy vlastně říkám, ta minulost za nic nestála, let's forget everything. Vždycky prostě vem ten, to nejnovější pozorování. Jo? Je to vlastně podobně, jako když vy byste Samozřejmě ta, to, ta hodnota toho alfa závisí na tom ději, které já modeluju. Jo, představme si, že máme děj teda ten, ten že mám ten věk. Jo, tak já prostě a v okamžiku, když by to bylo alfa 1, tak já bych vždycky zahodil všechno to pozorování předtím a jenom bych řekl: Průměrný věk studenta na ČVUT je to poslední číslo. Tak tady zrovna u tohohle děje cítíme, že by to alfa mělo být co nejmenší, protože jako ta historie je hodně důležitá. Jo? Naopak, pak máme třeba nějaký děj, u kterého to tak není jasné abychom použili z, jako by z, z nedávné doby, tak tohle může být jako počet pozitivních testů na COVID-19 a tam samozřejmě záleží, jestli je to sobota nebo neděle a tak dále, ale tušíme, že asi bychom tam chtěli vysledovat nějaký trend, ale tyhle ty hodnoty jsou hodně zašuměné, tak teď je otázka, jaká je vlastně nezašuměná, nezašuměná, hodnota, hodnota s menším šumem, jaká je realistická hodnota počtu těch, počtu těch nakažených. Jo, tak buď to já můžu mít alfa 1, že vždycky vezmu jenom tu poslední hodnotu, což už vidíme, že nám tady prostě hapruje v tom sobota neděle, to, jako je nějaká, to asi není dobrý. Stejně tak asi není dobrý mít tu alfu moc malou, protože pak bych vlastně říkal, že je to spíš nějaký jako aritmetický průměr, což asi taky není to správný, že jo? protože ten, ta křivka má nějaké, opravdu nějaký vývoj nahoru a dolů. Tak je otázka, jak to alfa nastavit, abych mohl tady ty hodnoty nějak rozumně vyhladit. Že jo? Takže jsou ty... A dokonce u hodně případů je to tak, že to alfa se mění v průběhu těch epizod. Že jo? Na začátku typicky, když já neznám nic, tak asi celkem docela dobré je mít to alfa vyšší, protože já vlastně teprve dostávám nějaké pozorování. Takže tady na začátku bych mohl třeba uh, získat jako alfa půl, prostě na začátek bych prostě opravdu každý nový pozorování bral s větší vahou, abych se vůbec něco rozumného naučil, ale tím, jak by da přibývají další hodnoty, tak já bych nechtěl, aby ta hodnota v okamžiku, když by tady přišel nějaký jako student celoživotního studia, který najednou by měl jako 90, tak bych asi nechtěl, aby mě ta hodnota jako pruce ovlivnila to dosavadní pozorování. Že? Takže jak já postupně se učím, učím, tak já třeba ten learning rate budu snižovat a získávám jako stabilitu. Jo, ale není žádná ta jedna správná hodnota alfa. Jo? Vždycky člověk musí rozumět tomu, co to reprezentuje. Proto vlastně po vás chci, abyste si zkusili tady vypočíst, čemu se jako rovná ta hodnota toho exponential moving average. Vlastně to vede na nějaký vztah, který říká vážený průměr. A, a zajímavý je, jak tady ty alfa mají asi nějakou souvislost s těma vahama těch, těch hodnot. Že? Jo, takže ještě nějaký ta tomu. Tak. A tady přesně nastává ten stav, o kterém jste mluvil. E Tohle je nějaká vizualizace toho, co je do posud známé a já provedu akci, jej doprava a dostanu se do, do stavu C. Tak tady jsem to přeskočil sem a získám jako reward minus dva. Tohle je hodnota toho learning rate, toho mého algoritmu. Zase pro jednoduchost předpokládám žádnou slevu. A kolik je teda hodnota? toho stavu B uh, v, tom, v, v, té metodě Temporal Difference Learning. Tak já se zkusím. Ačko bude třeba 0, Bčko 1, Cčko minus 1, Dčko minus 2. Jo, ten vzorec je nahoře. No já mám. Začínám vlastně učení, první tréninková epizoda, nic nevím. No, takže vlastně jediný, co teď vím, že jsem naplnil tu hodnotu VB. Pro vás mladší už VB zkrátka není tak, není tak vtipná jako pro nás starší. Dřív se policii říkala veřejná bezpečnost, že my máme jako VB prostě pořád zafixováno jako legrační zkratku. Tak na počátku vlastně víme, že VB je nula. provedu akci, jeď pravo, dostanu se do C, získám reward minus 2. A chtěl bych nějak na základě tohohle updateovat a protože nic nevím, tak VC, taky trošku vtipná zkratka, tak je nula. Takže chci, a na základě tohohle chci provést ten update. Takže kolik bude, kolik se z toho, co, se, chci se poučit. Kolik se poučím? Tak, máme tři možnosti. 0, 1, minus 1, minus 2. A ptám se, jaká bude hodnota VB. Jo, pardon. Správně. Už máte. Minus 1, minus 2, Plus jedna, nula. Tak, když ne, nechcete počítat tak intuitivně, ano, zatím vyhrávají C, skvělé, děkuji, správně. Podobně bych pokračoval dál. Tady už mám štěstí, že já se dostanu. Tady už mám někde zakódováno, že hodnota toho stavu D je 8 takže tady už z toho nějaká pěkná poučka bude, ale protože samozřejmě learning rate je nastaven na 0,5, tak já se z toho nepoučím plně, proto ta hodnota tohohle stavu nebude tak skvělá, jako by být mohla, ale já vlastně to nové, to nové pozorování vezmu s vahou jedna polovina, čili tady mi vyjde trojka. Jo? jenom tak, když tak si to zkuste, jestli vám to vyjde stejně. a je vidět, když já půjdu další tréninkovou, a to je terminální stav, já skončím, zopakuju tu epizodu, zopakuju, teda ne zopakuju, zopakuju tu procházku a tady je vidět, že tady s tím minus jedničky já už si tady trošku polepším, protože když se dostanu tady, tak tady už nebude nula a bude trojka. A takhle já se vlastně postupně učím, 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 učím. Tak. A tady je jenom pseudokod pro to pro ten, pro ten, temporal difference, ale pro vás to není už nic zvláštního, Pevně už to umíte. a tady vlastně příští týden začneme tady a jenom takovou malou ochutnávku. Tady vlastně to byl ten malý zádrhel, že já se takhle sice chytře, ale naučím se jenom ty hodnoty těch stavů, to znamená, já se naučím ty hodnoty, tady ty, takže já vždycky... ale problém mám pořád, že uh, já neznám ten pravděpodobnostní model, takže abych určil tu, uh, tu správnou strategii, tak mi ještě k tomu něco chybí, ale stejně tak, jako já se učím tyhle hodnoty, tak se stejně můžu učit rovnou tyhle ty hodnoty. Jo? Začneme s tím příští víkend, já jenom, příští víkend, <laughs> příští týden, já jenom malou ochutnávku, jak to vlastně funguje, tak já jsem teď, tady to jsou vlastně vizualizace těch, těch hodnotek V funkce a já se nějakou akcí vydám, tady jsem proved uh, akci di nahoru, uh, původní hodnota tady té dvojice, stav 0,2 di nahoru byla 0,0, nastalo toto, dostal jsem se do stavu 0,1, získal jsem reward minus 1, uh, ale hodnota toho následujícího stavu byla ještě nula, takže já se z toho poučím. Tady je gamma schválně jedna, e, aby to bylo dobře vidět. Tak jsem se poučil minus jedničkou. A takhle já se postupně učím, až já se takhle to, to si zkouším, až já se naučím tu správnou strategii. Tak, ale k tomu se ještě vrátíme e, příští týden, abychom dobře porozuměli některým nuancím, toho algoritmu. Takže děkuji za pozornost.